Vážené dámy a pánové, milí spoluobčané, srdečně vás všechny vítám na pietním aktu osvobození Československa a města Český Dub v roce 1945. Jako každý rok i dnes jsme přišli společně uctít památku válečných obětí z let 1938 až 1945 k objektu kříže ve zdejším areálu Johanické komendy. Je již tradicí setkávat se na tomto místě při různých slavnostních příležitostech a také dnes si svou přítomností uvědomujeme velký význam paměti lidí spojených s Podještědím. Zdá se až neuvěřitelné, že od konce druhé světové války uplynulo již 68 let. 68 let od konce jedné z nejstrašnějších kapitol novodobých dějin v Evropě a celém světě. Dámy a pánové, každým rokem si na tomto místě připomínáme spoluobčany, kteří v době druhé světové války obětovali pro naši budoucnost to nejcennější, svůj život. A nyní mi dovolte, abych poprosil pana starostu Jednoty Sokolské Libora Škodu, aby nám všem jména českých válečných obětí z let 1938 až 1945 se vztahem k Podještědí připomněl. Josef Bubák, Bohumil Červa, Jaroslav Červa, Václav Erbert, Josef Havlík, Jaroslav Hlaváček, Josef Obrdlant, Miloslav Hořák, Jaroslav Janků, Emil Jarolímek, Jiří Jiránek, Václav Jiránek, inženýr Vladimír Konečný, Josef Košek, Karel Kotek, Čeněk Krsek, Vincenc Krsek, Jaroslav Kučera, Miroslav Morávek, Kamil Mráz, Rudolf Mráz, Anna Najmanová, Rudolf Nejedlo, František Paclt, Linhard Pavlů, Otto Pavlů, Václav Pluhář, Miroslav Radovský, Hinek Roskovec, Ladislav Sobotka, Arno Steindler, Moritz Steindler, Bedřiška Steindlerová Himmelreichová, Olga Steindlerová Stukartová, Josef Šámal, pan Šebesta, Boleslav Šilhán, Josef Škoda, František Šlambora, Jaroslav Šťastný, Stanislav Šulc, Václav Tkoř, František Ťukal,
Jan Balkoun, František Vaner, Josef Vávra, Julie Vávrová, rozená Poršová, Václav Větvička, Jarmila Živcová a Václav Živec. Závěrem opravdu děkuji srdečně vám, že jste sem dnes přišli strávit s námi tyto slavnostní okamžiky a Jaruška už mezi tím naladila, takže předávám slovo Horačkám.